V minulém videu jsem vám vyprávil o pěti kouzelnících a čarodějkách, co bojovali proti lordu Voldemortovi nebo napomohli jeho pádu. A to přesto, že chodili do Zmiozelu. Dnes tomu bude ale přesně naopak. Do dnešního dílu opět zkrácené magické sedmičky jsem se pokusil navybírat pět zlých černokněžníků, kteří nechodili do Zmiozelu. Cílem videa nebylo vytvořit kompletní výčet, to bych asi ještě nějaké jiné smrtijedy a zlé kouzelníky našel, ale prostě vybrat pět, kteří si to podle mého názoru zaslouží. A to buď svými schopnostmi, krutostí nebo nějakou jinou vlastností. Doufám, že se vám tohleto téma bude líbit a pokud ano, tak budu rád, když tohle video ohodnotíte lajkem, zanecháte odběr a pokud se vám tvorba opravdu líbí, budu rád, když zvážíte tlačítko připojit se. Díky němu můžete přímo podpořit tento kanál. Ekristis. Tak začneme bodem, se kterým možná někteří z vás potom, co řeknu, nebudou souhlasit. Tento kouzelník se totiž neobjevil ani v knize, ani ve filmu, ba dokonce ani učebnici nebo jiné kouzelnícké knize, jako jsou například Fantastická zvířata a kde je najít, nebo Fanfrpál v průběhu věku. Informace o něm pochází čistě z Wiki Fandom, a tak se nedá vyloženě považovat za postavu v sérii Harryho Pottera. Já ho ovšem do videa zahrnu, hlavně proto, že jsem chtěl pět nějakých opravdu zajímavých bodů. A pochopím, když tuhle pasáž nebudete brát úplně seriózně, nebo ji přeskočíte. Ekristisův původ je naprosto neznámý, ovšem jelikož se jeho život datuje do období po vzniku Bradavic, je zjevné, že na škole nestudoval. Ovšem i bez vlivu z Zmiozelském koleje se stal zlým a zvráceným čarodějem. Právě on by měl být tvůrcem hrůzostrašného místa, Azkabanu. Není teda jisté, jestli si on sám tohle místo zbudoval, či pevnost existovala a on ji pouze využil, ovšem momentálně všichni víme, co za hrůzu byste tam zažívali, pokud tam teda ještě byli mozkomoři. Ekristis původně v pevnosti žil, lákal do ní zbloudilé námořníky, mučil je a prováděl na nich šílené experimenty a následně je vraždil. Za jeho života o pevnosti nikdo žádné zprávy neodesílal, jelikož se z ní nikdo nevrátil a navíc ji Ekristis zabezpečil mnoha kouzly, aby její existenci skryl. Až po jeho skonu byla pevnost prozkoumána ministerstvem kouzel. Toto místo bylo natolik odpodivé a příšerné, že bylo zamořeno mozkomory. A dokonce první pracovníci ministerstva, co tam dorazili, odmítali mluvit o tom, co tam všechno viděli. Pokud vás tohle téma zajímá trošičku víc, zkuste se podívat na jedno z mých prvních videí, proč je Azkaban tak hrozné místo. Barty Skrk junior. Jako syn vysoce postaveného stejnojmenného kouzelníka by se zřejmě čekalo, že půjde ve stopách otce a zasvětí svůj život práci pro ministerstvo kouzel. A zpočátku svému otci opravdu dělal radost. Havras páru dosahoval výborných výsledků. Vztah otce a syna ovšem nebyl nějak vřelý a sám Barty později prohlásil, že otec zřejmě nikdy nemiloval tak jako jeho manželku. Později se ukázalo, že svoje znalosti Barty zasvěcoval ke zlým účelům. Byl společně s dalšími smrtijedy dopaden po pádu lorda Voldemorta. Skupina jeho služebníků chtěla získat informace o svém pánovi a tak mučili dva členy Fénixova řádu, konkrétně to odnesli manžele Longbottomovi. Ti při mučení přišli o zdravý rozum, ovšem nic neprozradili, také nejspíše ani žádné zprávy neměli. Nebylo zcela jasné, tohle viděl Harry v myslánce, zda Barty junior byl opravdu účastníkem tohoto činu. Avšak otec ho nemilosrdně poslal do Azkabanu. Tam však Barty nakonec nezůstal a nezemřel. Díky triku s mnoholičným lektvarem se vyměnil se svou umírající matkou, která manžela přesvědčila, aby syna z vězení dostal. Sama v pevnosti brzy zemřela a všichni ji považovali za jejího syna. Skrk starší nemohl syna nechat při zdravém rozumu a tak ho ovládal kletbou Imperius a navíc ho hlídala jejich skřítka Vinky. Nikdo navíc netušil, že je mladší ze Skrků na svobodě. Ke zjištění tohoto tajemství téměř došlo tehdy, kdy do Skrkova domu přišla další pracovnice ministerstva, Berta Jorkincová. Z rozhovoru, které vyslechla, pochopila, co se stalo. Skrk seniory tak pozměnil paměť, aby vše zapomněla. Vzpomínku však neodstranil a tak se k ní později dostal Lord Voldemort. Berta byla na cestách v Albánii, když se setkala s Červíčkem. Tomu se podařilo Bertu přivést k pánovi zla. Pomocí mučení a jiných kouzel tak zjistil, že jeden jeho služebník je na svobodě a nikdo jiný o tom nic netuší. Navíc získal kompletní informace o poháru tří kouzelnických škol a mistrovství světa ve Fanfrpálu. Zosnoval tak plán, který vyvrcholí na konci čtvrtého dílu. Skrka juniora přišel osvobodit od svého otce, který mezitím propustil skřítku Vinky, protože nedokázala Bartyho uhlídat na mistrovství světa ve Fanfrpálu, očaroval ho kletbou Imperius a společně dotvořili kompletní plán, jak se zbavit Harryho Pottera a vrátit pánovi zla moc. Při plnění tohoto úkolu Skrk junior žil v přestrojení za Alastora Moodyho celý školní rok v Bradavicích a celou dobu tam také vyučoval. Zabil svého vlastního otce, který později uprchl a pokusil se vyzradit Brumbálovi vše, co udělal,
dotlačil Harryho Pottera k vítězství v turnaji tří kouzelnických škol, čímž ho poslal na hřbitov za pánem zla, který díky němu povstal, a nakonec skončil jedním z nejhorších možných způsobů. Dostal polibek od Mozkomora. Nechci říct, že by se mi jeho činy líbily, avšak musím uznat, že to, co předvedl, je obdivuhodné. Virinius Quirrell. Opět se pohybujeme na tenkém ledě. 100% totiž kniha neudává jeho kolejní příslušnost, ovšem tady opět úřaduje Wiki Fandom. Podle ní byl Quirrell stejně jako Barty Skrk studentem Havraspáru. Podle stejného zdroje údajně býval učitelem studia Mudlů a až po svých cestách se stal učitelem obrany černé magii. Právě onen rok, který pobýval mimo školu, se setkal s Lordem Voldemortem, nebo alespoň s něčím, co po něm zbylo. Narazil na něj při cestě albánskými lesy a nechal se přesvědčit ideály, které mu pán zla vyprávěl. Společně tak vytvořili plán na získání kamene mudrců, který měl vrátit Lordu Voldemortovi tělo díky elixíru života, který se dá pomocí něj vytvořit. Prve se profesor pokusil ukrást kámen u Gringotových, měl ale smůlu. Ten den ho totiž pro Albuse Brumbála vyzvednul Hagrid. Kámen měl být ukryt v Bradavicích, což na jednu stranu Quirrellovi hrálo do karet. Jako profesor obrany proti černé magii se totiž měl podílet na zabezpečení kamene. Na cestu k němu nastražil trola. Měl ale asi dost štěstí na to, aby byl u všech ostatních kouzel a nástrah, a tak musel vylákat například to, jak obejít trojhlavého psa chloupka upadacích dveří vedoucí dál za kamenem. Do místnosti se pokusil proniknout hned na předvečer všech svatých, kdy vypustil do školy trola, aby odlákal od sebe pozornost. V průběhu roku se pokusil zabít dokonce i Harryho při fanfrpálovém zápase. Shodou okolností k tomu ale také nedošlo. Za všechny tyto nezdary ho Voldemort krutě trestal a profesor vypadal hůř a hůř, i když si to hlavní trojice vykládala jako jeho souboj se Snapem, který podle nich se snažil získat kámen. Později musel začít pít pro pána zla krev jednorožců, aby ho posílil. Po všech nezdarech se však Quirrellovi nakonec povedlo projít přes všechny nástrahy až do poslední komnaty. Ten den se mu podařilo odlákat Albuse Brumbála ze školy. Ovšem i bez jeho přítomnosti právě jeho nápad překazil jemu a Voldemortovi plány. Pomocí zrcadla z Erisedu se mu podařilo docílit, aby kámen mudrců získal pouze ten, kdo ho touží najít, ale nevyužít pro vlastní prospěch. Objevil se tak v Harryho kapse, který se tehdy poprvé setkal s vrahem svých rodičů. Quirrell se pokusil kámen Harrymu vzít, ovšem když se ho pokusil dotknout, kůže se mu začala škvařit, jako by ji strčil do ohně. Červíček. Jeden z nejznámějších zrádců literární tvorby, alespoň co se týče fantasy. Petr, neboli chcete Peter Pettigrew alias Červíček, byl spolužákem a přítelem Jamesa Pottera, Siriusa Blacka a Remusa Lupina. A dá se říct, že z těchto přátelství víceméně jen profitoval. Sám nebyl nijak výrazně nadaný, hezký nebo odvážný, to ale jeho přátelé byli a tak ve jejich společnosti rád zůstával. Avšak abychom mu nekřivdili, podílel se například na tvorbě Pobertova plánku, jedinečné mapky bradavické školy. Dokázal se sice s velkou pomocí přátel, ale přesto naučit zvěromagii a stal se i členem Fénixova řádu. Tam ale právě začíná jeho temná stránka. Po vyřčení věštby, která se nedopatřením donesla k Lordu Voldemortovi, bylo jasné, že se pán zla pokusí zaútočit na Potrovi. Fénixův řád se rozhodl ochránit je pomocí Fidelioveho zaklínadla, které dokáže kohokoliv a cokoliv ukrýt přede všemi, kterým strážce tajemství neprozradí, kde se chráněné místo či osoba nachází. Strážcem tajemství měl být Sirius, ten však přišel s plánem, aby učinili strážcem Petra, který byl ten poslední, o kom by se čekalo, že dostane důvěru od Potrových, především díky jeho nedokonalým kouzelným schopnostem a poměrně bázlivé povaze. Kdo ví, jestli to byla právě ona, která ho dovedla k tomu, že už delší dobu předtím špehoval řád pro Lorda Voldemorta. To ovšem Sirius, James ani Lily netušili, dokonce podezřívali spíše Lupina. A tak opravdu Pettigrewa učinili strážcem tajemství. A ten jej okamžitě vyzradil pánu zla. Na základě jeho informací Voldemort Potrovi zabil. Avšak, když se pokusil zavraždit Harryho, kletba se proti němu obrátila a vyrvala ho z těla. Musel uprchnout. Červíček tak upadl v nemilost smrtijedů. Díky triku se mu ale alespoň podařilo přesvědčit všechny členy řádu a ministerstvo, že za všechno může Sirius a že on sám zemřel jeho rukou. Namísto toho se ale proměnil v krysu a skrýval se dlouhá léta v rodině Weasleyových. Po událostech ze třetího dílu mu ovšem nezbylo nic jiného, než se vrátit k pánu zla. A právě on společně s Bartemiusem Skrkem juniorem napomohli jeho návratu k moci. Až do uvěznění Harryho a jeho přátel ve sklepě Malfoyova sídla, Červíček sloužil smrtijedům a pánovi zla. Právě tam ale udělal osudovou chybu, díky které ovšem Harry a jeho přátelé dokázali uprchnout. Gellert Grindelwald. Nebýt Lorda Voldemorta, šlo by pravděpodobně o nejnebezpečnějšího čaroděje, který se ve 20. století objevil.
I díky svému nebritskému původu je jasné, že nenavštěvoval bradavice, nýbrž jinou evropskou školu čar a kouzel, Kruval. Taky tam na něj mají památku. Dosti vyrel znak relikvií smrti, po kterých stejně jako jeho přítel a pozdější sob Brumbál prahnul. Právě spojení těchto dvou kouzelníků je opředeno zajímavou historií. Grindelwald byl pravděpodobně v jádru opravdu zlý člověk, avšak když se setkal s Brumbálem v Godrikově dole, své myšlenky interpretoval tak, že Albus vzal také za své ideály. Společně chtěli vystoupit z anonymity, vzít mudly podat vládu kouzelníku a to vše v rámci většího dobra. K tomu jim měli pomoci i relikvie, které oba fascinovaly a začali tak po nich pátrat. Společnou cestu jim však rozdělila hádka o péči o Albusovu nemocnou sestru Arianu, kterou měl na starosti. Aberforth, Albusův mladší bratr, ho zrazoval od myšlenky na cestování po světě s nemocnou sestrou. Hádka vyvrcholila v souboj, po kterém zůstala na zemi mrtvá Ariana. Grindelwald okamžitě uprchnul ze země. Albus byl z této situace naprosto zdrcený a své myšlenky okamžitě přehodnotil. Ne tak Grindelwald, ten se později opravdu snažil nastolit nadvládu kouzelníku nad mudly. Zřídil pro své odpůrce vězení Nurmengard a jeho moc rostla až do roku 1945, kdy se s ním na naléhání evropských společenství kouzelníků Brumbál utkal a porazil jej. Ironií je, že ve vězení, které nechal sám zbudovat, nakonec i zemřel. Ovšem za trochu jiných okolností, než by asi čekal. Já doufám, že se vám dnešní díl opět zkrácené magické sedmičky líbil. Zařadili byste do žebříčku někoho jiného? Nebo souhlasíte s tím, jak jsem ho sestavil já? Budu rád, když nějaké vaše názory si opět budu moct přečíst v komentářích. Teď už se s vámi můžu jen rozloučit a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího dílu Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo třeba nějakého let's playe.